Ahoj, ahoj, tak já vás zdravím. Tak jsem přemýšlel. Co bych tak asi jenom natočil. Třeba by se mohl natočit nějakýho Ira. Nebo bych mohl natočit taky nějakýho kovboje. Nebo, co třeba nějakýho hokejistu. Tak určitě. Ale rozhodl jsem se natočit obyčejný rozhovor. Ale potom na mě přišla otázka, o čem by asi ten rozhovor byl. Hlavně s kým by ten rozhovor byl. Mohlo by to být třeba o tom, aby mě už konečně mohl pan ptáček naučit, jak si správně vázat kravatu. Nebo bych si sem pozval nějakou skvělou rockovou hvězdu. Ale nakonec jsem se rozhodl, že udělám rozhovor. Ale pořád byla nezodpovězena jedna důležitá otázka. S kým ten rozhovor udělám? A pak mi to došlo. Že udělám rozhovor s naším novým, tedy budoucím, prezidentem Milošem Zemanem. Dobrý den, pane Zemane, já vás vítám u našeho rozhovoru. Dobrý den. Děkuji vám, že jste přijal mé pozvání. Já sám se nikomu nevnucuju. Ale i přesto vám děkuji. Rovno překročíme k otázkám. První tři otázky budou otázky na tělo, pane Zemane. Budou to otázky do vašeho soukromí, takže se můžete připravit a vy diváci také. A první otázkou je, slyšel jsem, že vás, pane Zemane, by chtěl někdo podplatit, nebo by, že by za vámi někdo chtěl přijít. Nevím tedy, kolik je na tom pravdy, co nám k tomu vy řeknete. Přijde nebo nepřijde, ale... No to snad nemyslíte vážně, nebo snaží se vás někdo podplácet již teď? Za mnou i na tu Vysočinu jezdili lidé. Jezdili pro úplatky? Tak tohle radši nebudeme rozebírat. Pokud někdo takový existuje, koho máte rád, kým se necháváte inspirovat, do koho byste se třeba nechal personifikovat, tak mi můžete teď v tuhle chvíli jmenovat, o koho by šlo? V podstatě jsou jenom dva. A to je Charles de Gaulle a Winston Churchill. Zajímavá odpověď. Já bych volil sice trošičku jinak, ale nevadí, že naše názory jsou trošku rozdílné. Další otázkou na tělo je poslední otázka z této kategorie, a to otázka, jestli by vás ve vašem funkčním období, co by prezidenta České republiky, nemohla omezovat nějaká nemoc. Pokud nějaká taková je, řeknete nám, o jakou se jedná. Že já jsem sklerotický. Dobře, to byly otázky na tělo a teď máme jednu další otázku, a to otázku, jestli máte jakýkoliv sen, nějakou tužbu, nějaké přání, které si celý život přejete. Myslím si, že v tuhle chvíli už ke konci našeho rozhovoru je určitě to pravé místo, kdy nám můžete říct, co to je. Nenaučil jsem se krást. Takže asi máte nějaké chyby. Je tady další otázka a tou otázkou je, okamžiku, kdy usednete do prezidentského křesla, tak by nás asi všechny úplně nejvíce zajímalo, co ten den nebo v ten okamžik budou vaše nejbližší plány, co budete chtít hned naplnit a naopak zase, co udělat chtít nebudete, nebo čemu se budete snažit vyhýbat? Tak především nebudu nikomu slibovat, že zvýším důchody nebo snížím daně. Tak já vám děkuju, pane Zemane, za vaše milé odpovědi a zároveň za to, že jste se odhodla navštívit mé krásné studium. A já doufám, že se ještě někdy uvidíme, nebo že někdy se vrátíte sem zpět do mého studia a prohodíme pár moudrých slov. Vy se tedy zatím mějte a já vám děkuju. Ale já se vrátím. No ale já vám všem děkuju za pozornost, že jste sledovali tohle video. Viděli jste v přímém přenosu pana Zemana. A já doufám, že se vám video líbilo. Protože pokud ano, tak určitě zanechejte like vlevo dole pod komentářem. Můžete mi tam také dát odběr, čím mě podpoříte v mé tvorbě. A pokud máte jakýkoliv dotaz na pana Zemana, to už vám asi neodpovím, ale pokud máte jakéhokoliv dotazy, co se týče mě, mého kanálu, a pokud byste chtěli dále točit tyhle rozhovory, tak mi určitě řekněte. Můžem točit cokoliv formou takovýchhle nějakých stříhaných vlogů. A to je asi pro dnešní den všechno.
Já doufám, že se mi to podaří nějak slušně nastříhat, nějak slušně udělat. Mám toho strašně dlouhý materiál, zaplnilo mi to prázdný odpoledne. Takže děkuju vám, že jsem se nemusel celý odpoledne nudit a myslím, že to byla skvělá zábava. Na zemi mi tady teďka leží všechny kostýmy, takže to bude ještě hodně zajímavý. Vy se mějte a já vám děkuju za sledování. Ahoj.